řeckého jazyka. Takže a připravil jsem si tady druhý díl učebnice německého jazyka, ze kterého se učíme. A našel jsem si tam taková slovíčka z vánoční tématiky. Pardon, asi to na listu. Bylo jich tam jen pár a fakt jsem musel hledat, takže doufám, že se vám to bude líbit. My máme teď nějaká vám s Václavem tady přeložíme. Jenom tady pro přesnost, je to třetí lekce, Grammatik und Wortschatz, a tedy odstavec 3C, jo, kdyby někdo chtěl. Dílají dva. Já jsem moc dobrý v němčině. Takže například, jsme si vybrali taková slovíčka, která by se vám mohla hodit v této době. Takže například der Advent. Advent. Der Adventskalender. Adventní kalendář. Die Kerze. Svíčka. Další například das Weihnachten. Vánoce. Teď opravdu složité slovíčko a somluva. Der Weihnachtsbaum. Vánoční stromeček. A ještě tu máme za